V úvodu svého 17. zasedání, které se uskutečnilo 1. října tohoto roku, schvalovali tachovští zastupitelé nové přísedící okresního soudu v Tachově. Kdo se jim může stát, nám vysvětlil tajemník městského úřadu Zdeněk Uhlík. Přísedícím se může stát občan starší 30 let, bez úhony, to znamená, že musí mít čistý výpis rejstříku trestů, dokládají lustrační osvědčení, ty kandidáti nebo ty přísedící, a musí mít trvalý pobyt v místě toho zastupitelstva a toho soudu. V novém volebním období budou v naše město zastupovat v této funkci Anabáčová, Báčová, Rudolf Riegel, Monika Stuchlová, Jan Toman, Ladislava Šťastná a Marie Koktová. V volebním období těch přísedicích trvá čtyři roky, to znamená, že teď v roce 2012 jsou voleni do roku 2016. Přísedící jsou členy příslušného senátu u soudu a podílí se na rozhodování soudu. Všechny přísedící zastupitelstvo jednomyslně schválilo. V další části jednání se zastupitelé zabývali zprávou hodnotící činnost městské policie v Tachově, kterou předkládal velitel městské policie Jaroslav Klíma. Jaké jsou současné počty jeho podřízených? Řídím jako dvě skupiny. Jedna skupina jsou přímo strážníci městské policie, to je v současné době 14, 14 strážníků. Různě slouží v různých skupinách, ale v podstatě je to ve 12-hodinových turnusech. To je jedna skupina. A druhá skupina je půlcentální ochranné nebo operační středisko. Tam jsou čtyři pracovníci, to nejsou strážníci a ty slouží rovněž ve 12 turnusech. Pult centrální ochrany je záchytným bodem pro tísňové volání na číslo 156 a zároveň centrem městského kamerového systému zajišťovaného celkem 16 kamerami. Aby se ta činnost ještě zlepšila v podstatě za pomoci grantů, za pomoci příspěvků krajského úřadu 1,5 milionu v podstatě je na to, bude kamerový systém rozšířen, rozšířen od, ne zhruba, o 9 kamer. Kromě toho se uvažuje i o pořízení fotopastí na některá krizová místa ve městě. Přestupků totiž neubývá. Jak je zprávě, která se bude dnes projednávat, v podstatě zhruba do dnešního asi tak tisíc přestupků, co městská policie řešila, mluvím o roce 2012. Nejčastěji řešené přestupky jsou na úseku dopravy a v porušování obecně závazných vyhlášek města. Všechny nás pak samozřejmě zlobí stále se opakující a bohužel také narůstající projevy vandalismu, proti kterému se velice těžko hledá účinná obrana. Myslím si, že skutečně bude, asi, bude muset dojít k tomu, aspoň ten návrh bych chtěl podat, že bychom asi měli zavést ve městě policejní hodinu, tomu říkám. To už bude záležet na takovském zastupitelstvu, jak v této věci bude dál postupovat. V závěru svého jednání zastupitelé ještě rozhodli pokusit se získat dotaci na vybudování nových expozic na zámku a vytvořit z něj tak nový turisticky přitažlivý cíl ve městě.